Ahoj, holky, moc vás zdravím a mám takový rychlý tip pro vaše nádherné rychlé opálení, protože my máme v sobotu svatbu a já jsem neměla čas ještě pořádně vylézt na sluníčko, pořádně se opálit, tak si k tomu použijeme buď to naše samoopalovací krémy, samoopalovací mléka, jestli ještě máte v zásobě, protože víte, že už nejdou objednat, ale já miluju tyto naše novinkové, úžasné tělové krémy s bambuckým máslem, takže jeden máme jablíčko, mandličku a druhý máme borůvku vanilku, takže si vezmeme jeden z těchto tělových krémů, uděláme si takovou čepičku a použijeme si tekuté rozjasňovače, protože si uděláme nádherné opálené nožky, ručky, dekolt a všechno, obličej, použijeme buď to Bronze Light a nebo méně opálený Golden Horizon. Krásně si kápneme, protože on v tom je nádherný lesk. Aha, já už tam těch kapiček mám málo, takže si to tam holky klidně takhle můžeme kápnout, jestli nám tam z toho ještě něco vyteče. Musím si rozdělat nové a uděláme si takovou kašičku. A nádherně si ty nožky uděláme opálené. Já vám to takhle ukážu. Já se vám tady trošku poodhalím a určitě uvidíte rozdíl. Jedna druhá nožka, takhle vám je dám k sobě. A vidíte, ty nožky jsou nádherně jakoby sjednocené. Sjednocený hnedka tón té nožky, jsou takové lehce lesklé a vypadají teda nádherně a přirozeně opálené, jestli jste ještě nebyli u moře, což asi nebyli, protože nás teprve dovolené čekají. To sluníčko taky ještě nebylo tak intenzivní, takže takový tip pro rychlé, krásné, přirozené, lesklé opálení. Takže určitě doporučuji vyzkoušet, přijďte ke mně vyzkoušet, ráda vám to půjčím k vyzkoušení. Objednejte tělové krémy a k tomu tekuté kapky, protože ten opálený, lesklej vzhled holky do těch šatíček, teďka k těm krátkým sukínkám, na svatbu, kamkoliv, na každodenní použití určitě doporučuji a budete se cítit moc krásně. Mějte se hezky, ahoj!